Poptávka po vyšších výkonech přináší první model unifikované řady 2. Do sériové výroby je zaveden v roce 1968. Řada nových prvků a řešení, která v této době nejsou vůbec běžná, tehdy staví Zetor na přední místo mezi světovými výrobci traktorů. První bezpečnostní kabina v tomto průmyslovém odvětví, zabezpečená proti převrácení, je namontovaná na silen blocích. Čtyřválcový motor je vybaven vyvažovacími hřídely a to napomáhá dalšímu světovému prvenství. Hladina hluku v kabině dosahuje hranice pod 85 decibelů. Násobič krutícího momentu umožňuje měnit převodové poměry pod zatížením a zdvojnásobit počet převodových stupňů zvýšením tažného výkonu traktoru. Krystal je v této době jedním z prvních traktorů pro těžký provoz s tímto raným typem násobiče. Hranatý design a ergonomie obsluhy evokují masivnost a komfort. Přichází. Krystal přichází. Co tady zase blázníte? To jste říkal vy, Krystal přichází. Já jsem si říkal, že by to byl dobrý název třeba pro nový film s Jamesem Bondem. Toho neznám. Jak bych to vysvětlil? To je takový frajer, všechno zvládne. Jako Zetor Krystal. Výrobní označení 7511. To byl první model nové unifikované řady 2, uvedený na trh v roce 1968. Název Krystal přitom vznikl především jako obchodní značka pro export. 7511, takže slušný výkon, 75 koní. O traktory s vyšším výkonem byl velký zájem. Proto taky jen několik měsíců po prvním Krystalu přichází další model s výkonem dokonce 80 koní. To ale nebyla zdaleka jediná novinka. Krystaly měly bezpečnostní kabinu proti převrácení jako první ve své kategorii. Ta byla navíc na silen blocích, takže hladina hluku v kabině se dostala pod 85 decibelů. Ve své době tak patřila kabina Zetoru těm nejpohodlnějším na světě. Zetor, to bylo synonymum pro masivnost, komfort a výkon. Zetor, to byla síla. V roce 1968 stejně jako dnes. V roce 1975 je na trh uveden první šestiválcový model 12011, který je také k dispozici jako model 12045 s přední hnanou nápravou. V roce 1980 je na trh v rámci unifikované řady 2 uveden model 16045 Turbo s pohonem na všechna čtyři kola s výkonem 160 koní, 118 kW. Nemile významným se pro Brno stal rok 1981. Tehdy je totiž v souladu s politickým tahem československé vlády převedena výroba traktorů Krystal do ZTS, závody těžkého strojářstva Martin, na Slovensko. Poté, co se jich v Brně vyrobí kolem 44 000 kusů. V Martině jsou inovované typy těchto traktorů vyráběny pod označením ZTS a dočkají se ještě tří modernizací. A mám vás. I mistr Tesař se utne. Nepovídejte. Jen se podívejte, máme se bavit o Zetoru. A tady máte obrázky z nějaké slévárny. Postřeh máte sice dobrý, ale musím vás znovu vyvést z omylu. Tahle slévárna totiž patřila Zetoru a dokonce byla v těsném sousedství jeho areálu. A proč? Proč? Víte, kolik je v traktoru dílů, které je potřeba přesně vyrobit ve slévárně? Blok motoru, převodovka, závaží a spousta dalších. A velmi záleží na kvalitě odlitku. A aby kvalita byla co nejlepší a odpadly problémy s kontrolou a dopravou, vybudoval si Zetor vlastní moderní slévárnu, která dodávala přesně to, co továrna pro výrobu potřebovala. A to jsou 70. léta. Přesto to byla doba řízeného hospodářství a ne ovšem si mohli v Zetoru rozhodovat sami. V 70. letech se proto například přesunula část výroby na Slovensko. Kabiny se třeba montovaly v Prešově. Změny v organizaci výroby vyvrcholily tím, že část traktorů se začala v roce 1981 kompletně vyrábět v závodech těžkého strojírenství Martin. Zákazníci Zetoru se rychle učí nové slovní spojení.
Crystal Hardworker a už ze základních parametrů znovu zrozeného legendárního modelu Crystal je jasné, že přízvisko Dříč nedostal náhodou. Pracuje tvrdě, bez ohledu na podmínky. Se šestiválcovým motorem o výkonu až 163 koňských sil jde o nejsilnější Zetor současnosti, který kromě výkonnosti a odolnosti sází na univerzálnost. Zvládne cokoliv. Od sečení žací lištou až po krmný vůz, otahání pluhu nebo desítek tun nákladu ani nemluvě. Převodovka s 30 rychlostmi vpřed a 30 vzad vám přenese optimální výkon ve dne i v noci, ve vrcholící sezóně i uprostřed tuhých mrazů. Zetor Crystal je prostě parťák, který vás nenechá na holičkách, i když budete na poli celý den. A zatímco dře, vyjedete v odhlučněné a odpružené prostorné kabině, abyste se mohli 100% soustředit na práci, ať je jakkoliv tvrdá. Nový Zetor Crystal? Prostě Hardworker.